Tak ahoj příznivci chili. Máme tady po 14 dních takový malý upgrade. Plodů už je teda o dost víc. Tady Naga Brain Choco je obsypaný plodama. Budu muset pomalu začít vyvazovat. Tenhle ten je parádní. Budu to muset začít vyvázat, aby se mi to tu nezačalo vylamovat, to bych fakt nerad. Pak tady 7 Pot Apocalypse, tomu jsem asi způsobil plíseň na kořenou nebo něco takového, jsem ho asi ulil. Zalejvám ho tady stejně se všema a asi to nestíhá vypít. Jinak je taky parádně obsypaný. Nejspíš to bude kukačka, na 7 Pot Apocalypse to nevypadá. Uvidíme. Pak je tady SRTSL. To už tady má ty plody přesně jak mají být. Některý jsou výstavní, některý prostě do té mutace správný nedošly. Ale zatím plodů málo, uvidíme. Pak je tady Gatori Xav, to je takováhle obluda. Pár papriček má, měl by vypadat takhle ty plody všechny. Ale zatím vypadá takhle jenom jeden. Pak uvidíme. Pak je tady Naga Morič, ta je malinkatá, tu jsem přivez pozdějiš. Tady máme Habanero Tasmania, to už jsou nějaký zralý plody a možná pak udělám časem nějaký koštovací videjko. Pak je tady takhle Big Red Mama, ta je taky obsypaná. Tam vzadu jsou nějaký zvonky, jestli tady vylezu. No. Ale sice menší, no, sem nemůže za ten roh moc světla, tak. Ale bude to stačit. Tady Pink Tiger. Ale něco tam je vidět, zaslo mi to. Vedle je od větru úplně hrozně moc poničený Black Panther. Ten dostal jako tady hodně zabrat. Ten má ty listy úplně, jo, protrhaný. Ten tu fakt trpěl, když foukal vítr. Tamhle ta špička je úplně otrhaná. Nemám jak to tady zabednit. No a pak tady ještě ta kráska. Začíná někde tady takhle. Jo, to je fakt obrovská kytka. A když se podíváme jako ze spoda, tak má i krásný, nádherný velký plody. A to je Brainstrain Yellow, 7 Pot Brainstrain. Jo, to bylo opravdu matci, jsou to. Tak, ještě vám ukážu druhou stranu. Ty jsou teda malinko teďkom povadlí, protože na ně celý den svítilo sluníčko. Tadyhle to je Naga Reaper. Tu se mi vůbec nedařilo rozplodit. Lámal jsem jí větve. Tady je vylomená větev. Tady vylomená větev. Trochu jsem jí škodil, abych jí vystresoval a donutil jsem jí plodit. Nakonec teda se rozplodila, až když jsem jí ukázal katalog s nůžkama. Ne, dělal si srandu, ale začala konečně plodit. Tady je pár malých plodíků. Tak na to jsem hodně zvědavej. Taky pěkná kytka. Tady je Moruga Yellow. A začíná plodit. Květů má nasazíno spoustu. Tady jsem viděl jednu moc pěknou. No, tohle mi měla být Moruga Brown. Ale jak vidíte, tak Moruga Brown mi zakukala a je to něco mezi Nagou Morič, Morugou, nevím vůbec, co to může být. No, tady mám Morugu Red, ta se začíná krásně už vybarvovat. No, jinak jsou to takovýhle matci. No a měl jsem tady ještě, mělo to být
Burgundy, 7 pod Burgundy, ale to je taky nejspíš nějaká kukačka. Netuším. By někoho napadlo, co by to mohlo být, tak určitě napište. Mně vůbec to nic nepřipomíná. No a pak tady pár obsypaných rajčátek. Tak jo, čili zdar.